A to je 24 metrů. A to je úplně jedno, dámy a pánové, tak je to úplně nusy scrolling. A nechám to asi takhle. Tak jo, tak tady dáme twincáky teda, no, dámy a pánové. Můžete tady zamávat, tady těm dvou. Bug už opravili, což je paráda, protože s tím bugem to byla katastrofa, musím říct, jako to bylo strašný. Každopádně. Ještě bych se mohl podívat, jestli nemám třeba něco lepšího, co je tohle? Aha. OK. Firmonger, hele, to mi něco říká. Tyve, to vůbec není špatný perk, tyve. Já se si vezmu Firmonger, dámy a pánové. Mohl bych si vzít teoretický Lightborn, ale na to kašlu, já to moc hra nehraju. Já snad to něco najde. Jako hladí, koukejte, jak mu podává tu ruku. Takhle pěkně. Brácha se ségrou. Takový prso, dá se říct. A ono to něco našlo, tyhle, to se divím. Protože většinou Dead by Daylight, že u killera, jak to trvá mnohem díl, tyhle. Mám na to nějaký šestí. A byl overback. Pětka, hele, tak to vypadá docela dobře, tohle to vypadá. Nemají ani levely, tyhle, to bylo nějaký začátek. No, tak já jsem taky malej, že jo. Já jsem čtyřka, opět ten nejhorší, kámo, ten. No, to je pravda, já teď moc Dead by Daylight nehraju, no. Tak to by mělo být v pořádku, si myslím. Ještě se podívám rychle na to, co mám za addonky. Aha. Počkej, OK, a co je tohle? Jo, tak to si nechám tady to. Dám ready. Počkej, možná ještě si nemám nějakou polívečku. Blood pointy za sacrifice. Hele, sacrifice to tady, nebo sacrifice. Krfáš, ale Norbertu je fakt OP, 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 nemají šanci se schovat do lokru a je tam zavřu. Ty, já už si ani nepamatuju, jak se za to hrálo vůbec, ty, já vím, že tam můžeš jít do těch dvou těch a máš dva killy, jaký můžeš dát, což je úplně hustý, ty jo. Tak pojď. Hello. Tak schválně, co mi to sem dali? Satylak. Oni dali na heč, jo. Že může být v hlavní budově, tak to si musím dát pozor. To si musím dát pozor, no. Jdeš taky CSko, Tomáši, okej, okay, parada. Takže dneska se připravte na pořádnou porci cheaterů zase. To bude tolik cheaterů, dámy a pánové. Tak. Ty vole, killeři můžou ničit palety, jo, fakt. Víte co, dámy a pánové, na tohle sundám brejle a vezmu tyhle ty magický od Harryho Pottera. Ty vole, takovou pěstí, co jsem teď dostal od těch, ty kráso, od těch světel, kámo. Jo, takhle, OK. Ty vole, takovou bombu jsem dostal normálně teď od těch světel, dámy a pánové. Jdeme na to! Ukažte mi ty survíky, já je vykostím zaživa. Vykostím je všechny. Next movie. Dabaj. Ne, Raccoon City, ne! Ukaž, jak jsi to dělalo. Jdeme! Tady někdo dělá bordel. Tady někdo nám dělá bordel. Jdu si pro vás! Já vás vidím, plololol. Že tě nevidím, nebo co? Tak si to tady zničíme. Ololo. Dobrý den. Co to bylo? Nějaký lagy. Já jí dal na ránu, jo. OK.
What the fuck, co se tady dělo? Ona byla zabugovaná. Já vůbec nevím, co se stalo. Tak jdeme. Jak jsme? Tady někdo opravuje. Tady nám někdo opravuje. Mám tě! Tady nám někdo dělá bordel. Já je cítím. Ale jak to mám vlíst? Tady nám někdo dělá bordel. What the fuck? Já myslím, co se tady děje, dámy a pánové. Čau Mirko, ahoj. Tak pojď, ty jdeš. Pojď na háček. Jen pojď. Oni neopravili ještě ani jeden generátor. Tyba by tam měli dobrý bordel. Počkej, jsem se nedá vlíst, jo. Tak a jdeš. No. Jsme ho zranili, ale zatím zabijeme tajtu. Pojď sem! Juna má Denhard! Dobrý vědět. Lalalaj, lalaj, lalalaj. Ne! Haha! OK! Hoši, co se to tady děje? OK! Čau Čadžre, ahoj Bobislave, kámo, co se to tady děje? Nazdar! OK. I guess this is GG, no? Přizvedá. To nevadí, já tě zvedá, já budu mít aspoň skillu. Tak jdeš, jdeš na hák, sorry, je mi to líto. Co se tady děje, dámy a pánové? Já to beru jako for fun. Over to hide. Control Victor. Tohle bude asi rychlovka, dámy a pánové. Tak pojď. Ty jdeš. Je mi to líto, jsem krutej. Jo jo, Twins je sranda, no. Kej, tady někdo opravuje. Over to hide, nikdo nejde. Oni ho osvobodili.
Co jí děláte? Super retardovaný. Ten byl prostě AFK. Tak pojď. A co ty jako... Kámo, co to je? Boži, jako já vůbec nevím, co se tady děje. What? No nic, bereme si toho, bereme si Twincáka, kontrol. Tak a asi, I think this is GG, ne? Vím, že máš dead heart. Ok, tak nemáš dead heart, evidentně. Tady už je zničený hák. Pane Krejte, zdravím tě, ahoj, vítej na streamu, chlapáku. Tak, tohle bude asi GG, no. Je mi to líto. On se odpojil! Tak, hoši, tohle bylo jako docela easy, no, to si budem. Twins jsou OP jak svině, no. Je mi to docela líto. Chudáci, ty vole. Jo, tak hrál jsem proti malým rankům, no, bylo to jako trošku víc easy, než jsem čekal. Ale tak, stane se, ne?